Tak hezký den vám přeji, Janina z Londýna, teďko tedy ze South Sussex, prostě z jižního pobřeží, dá se říct doslova tady pobřeží. Jak jsem vám říkala v minulém videu, tak prostě v podstatě se může jezdit na dovolenou, zároveň se nikam nemůže, kdo ví, jak to bude. Asi jste viděli, jak jsem natáčela ohledně demonstrace, tak ta hlavní message z toho je ta, že myslím si, nejsem si jistá, jestli to bylo vysloveně jenom tou demonstrací, myslím si, že to bylo celkově ještě dalšími ukazateli, ale ta demonstrace velmi dobře ukázala minulou, tedy sobotu, která byla v Londýně v centru, že už jako lidé nemají moc trpělivost. Tady je totiž trošku jiná situace v Anglii, ještě bych řekla, než třeba v Česku nebo v Evropě, protože Britové byli docela pyšní na to, jak vymysleli vlastně tu strategii s vakcinací, že provakcinují všechny. Zároveň se jim podařilo ukázat, že dokážou díky tomu, že nejsou v Unii, být flexibilní, na což jim evidentně Unie hned tak nezapomene. Což jim teda Unie hned tak nezapomene. A ten problém vlastně je v tom, že na rozdíl třeba od Česka nebo dalších zemí, kde se to řešilo tak, vždycky se řeklo, a tak lockdown bude jenom, nebo u závěra bude prostě jenom do tohohle. Většinou se dá třeba na 3 týdny. Když už jste věděli, že tady to musí být minimálně na 6 týdnů, jinak to stejně nezafunguje, pak se zase to prodloužilo, pak se to zase prodloužilo, a vlastně se to pořád prodloužovalo, což v Británii nebylo. V Británii se nejdřív udělal, že ten předvánoční, když jakože teda byla mutace, tak se dal vlastně do ledna, že teda a pak se uvidí. A v lednu se nakonec vyhlásil další lockdown. Nicméně ten se vyhlásil už delší vlastně do zhruba půlky února, ale během toho už se vlastně hnedle velmi rychle krátce na to se dala strategie, že se bude očkovat a že se teda ten lockdown prodlouží a v půlce února oni už jako řekli, dobře, ještě máme lockdown, ale už budeme uvolňovat a dali nějaký plán, že teda vlastně první pondělí, od prvního pondělí v březnu, pak od posledního pondělí v březnu. Bylo to teda drobný uvolňování, takový, že jste si říkali, jako no to teda nic moc. Jo, třeba jako nesmí se nejdřív stýkat vůbec nikdo, pokud nejste v bublině. Pak si zase můžete, pak to bylo takový, jo, tak aspoň už ještě s jedním člověkem mimo bublinu. Bylo to takový velmi opatrný uvolňování. Nicméně bylo a byl jakoby nějaký plán. A lidi měli dlouhodobě nějaký plán a věděli, že vlastně 21. června bude konec. A na to se připravovali. Což třeba v Česku nebylo, protože tam to bylo pořád. A teď už to bude dobrý. A teď zase ne. A když už byly zase restaurace připravení, a teď ještě zase ne. A úplně to všechny ničilo. Tady to taky všechny ničilo, to dlouhodobí. Ale měli jste ten plán, čeho jste se drželi. A proto vlastně, opravdu, když se teda před tím 21. červnem řeklo, že se ty restrikce všechny neuvolní, tak lidi vybouchli. A ono to tiše bouchlo. Samozřejmě ty demonstrace se chovaly pravidelně, se konaly. Já jsem byla vlastně v lednu se jednou podívat, ale to bylo jako, to byly ani ne desítky lidí, a protože jste se i báli. A teď vlastně jsem byla překvapená, protože jsem dostala jako pozvánku, tak jsem řekla, půjdu natočit demonstraci. A pak jsem byla až překvapená, vlastně jak to, že jako opravdu těmi davy, a nebyly to ty klasický, protože je určitá skupinka lidí, kteří chodí demonstrovat pravidelně. A najednou tam nebyla, většinou jsou i třeba z bývalých brexitářů, lidi, kteří chtěli Brexit, že už byli zvyklí, jako oni si vlastně ty kanály nechali a v podstatě stále chodili na demonstrace. Tady to chvíli zima, pak najednou vysvětlete sluníčko, je hrozný hodka, pak se to ve vteřině zase zatáhne. To je prostě anglické počasí a ještě mořské počasí. Geniální spojení. Takže takovým způsobem to vlastně fungovalo. Mám zase půlku obličeje někde ve no, snad nevidíte. Takže takovým způsobem nějak to fungovalo. A lidi byli prostě, lidi teda vlastně tím pádem měli už, prostě demonstrovali. Ale tentokrát na tu demonstraci přišlo spousta lidí, kteří normálně na ty demonstrace zase až tolik nechodili. Bylo to postupně a hlavně tam bylo hodně i mladých lidí, kteří prostě najednou opravdu odmítají covidové pasy a nechtějí být nějak vlastně jako registrováni, nechtějí být nikde vedeni. A myslím, že to je taky docela zajímavá věc, protože všichni mysleli, že když řeknete mladým lidem, že je necháte, že tedy když se naočkujou, tak můžou dělat, co chtějí, můžou cestovat, dostanou covid pasy. No jenže ti lidé mladí najednou se ukazuje, že vlastně oni nechtějí, že spíše prosazují přirozený způsob
co třeba buď se třeba nakazí, nebo tak. Mladá generace je prostě jiná. Jsou to lidé, zvlášť v Británii, hodně tíhnou se třeba k veganství nebo vegetariánství, k zdravému životnímu stylu. A vlastně moc nechtějí cokoliv umělého a ty vakcíny považují za něco umělého, byť vlastně ta kultura, která tam dávaná je z toho původního viru. Takže i tohle to je prostě něco, což si myslím, že sice byl brán, jako byl aspekt, který byl brán nějak v úvahu, ale myslím si, že byl možná dost podceňován. Myslím si, že jsou z toho všichni překvapení. Takže teďko, samozřejmě po té demonstraci se vyměnil ministr zdravotnictví, nebudu opakovat, co tam bylo. Samozřejmě sice v tom hrála roli ta jeho milostná aféra a to, že porušil pravidla, ale kdyby se opravdu šlo o to, že rezignuje, protože porušil pravidla, tak všichni víme, že představitelé G7 taky porušili pravidla, protože sice potom tvrdili, že se tady v podstatě všude pozovali v rouškách a tak, a pak nakonec vlastně, když měli piknik, kde nebyly média, tak kdyby je paparazzi nepřistihli, tak by vlastně taky lidi nevěděli, že ve skutečnosti v podstatě pak najednou nic nedodržovali, nedodržovali rozestupy, na akci bylo víc lidí, než by mělo být podle pravidel a tak dále. A oni vlastně říkali, no ale teď my jsme byli každý den testovaní, no ale tak pokud to tak bylo, tak proč teda si brali ty roušky před těmi oficiálními fotografy? Trošku tomu potom už nerozumíte, už se toho zmatený teda, proč teda, pokud to bylo v pořádku, tak proč teda hráli divadlo, proč neřekli v pořádku, i vy přece můžete chodit takhle, když jste teda testovaný, tak nevím. Takže jako tohle to jsou všechno věci, které kdyby doopravdy museli, šlo o to porušení covidových pravidel nebo o nějakou vlastnou aféru ministra, tak by to asi nebylo, že jo, co si budeme povídat. A hlavně oni se ho vlastně zastali, v podstatě Boris Johnson, ministři. Boris Johnson sice teď se snaží tvářit, že ho k tomu vybízel, ale předtím se ho zastával, takže on to spíš vypadá, že se snaží se zachránit taky vlastní tričko. Takže opravdu rezignoval Matt Hancock po té demonstraci, takže já si myslím, že na to měla velký vliv. A není to samozřejmě jenom demonstrace, ale jsou to dlouhodobé průzkumy, protože lidé jsou už fakt z toho nervózní. A brali to opravdu jako, že to je sprostý, protože většina populace, v podstatě 2/3 populace už má minimálně svoji první dávku vakcíny a za chvíli bude mít i druhou. Britská vláda sice tvrdí, že chce mít pomalu dokonce prázdně pro očkovány všechny dospělé, což se nestane. Jednak prostě je spousta lidí, kteří se jednak už nenechají doočkovat, protože měli problémy v první dávce. Pak jsou lidé, kteří se nechtějí nechat očkovat a které by museli tedy přinutit nuceně povinně, a to oni nechtějí, protože by to potom vypadalo blbě minimálně. A navíc prostě si začínáte říkat, tak jako máme si teda nechat očkovat nebo ne, protože najednou se vlastně začínají říkat, no tak stejně jsou všechny ty varianty. A teď jedna zpráva vám říká, že teda to pomáhá, jedna zase, že to ty osoby, které jsou očkovaný, naopak jak chytají ty varianty víc. A vědci samotní si prostě odporují a vy prostě nevíte. A lidi jsou zmatený, jak to teda je. Takže a v některých případech se i cítí tou vládou podvedení. Dokonce jsou nejnaštvanější často i lidi, kteří už jsou i plně očkovaní, protože předpokládali, že budou moct žít normální život, tady stejně vidí, že najednou stejně v podstatě je to víceméně plus minus stejné. Doteďka, minimálně doteďka, i když už se o tom začíná diskutovat, stejně když přiletíte sem, tak musíte mít z Česka, prostě musíte mít pořád. I když jste proočkovaní už na půdu, tak stejně musíte mít testy a stejně musíte mít v karanténě. Takže navíc očkovaní lidé prostě se bojí neočkovaní, neočkovaní se zase bojí očkovaných, protože je to samozřejmě prostě, ať jste očkovaný nejste, tak můžete přenášet úplně cokoliv, včetně žlutenky a dalšího. A já jsem třeba teďko jsem mluvila se svojí známou, která už má i druhou vakcínu a říkala jsem, jak se po té druhé cítí, protože jsem vyzvídala, že jo. A ona vlastně říkala, že jí to začíná docela štvát, protože se jí najednou ptají, že se nikdo neptá, jestli má vakcínu proti neštovicím. A já mi říkala, já ti řeknu celý seznam, co jsem očkovaná. Vždycky to chci říct, ale nikoho to nezajímá, všichni chtějí vidět jenom tuhle vakcínu. A tak jsme se tomu smáli. Takže je to občas taková absurdita, ale tak jako budiš. Takže myslím si, že prostě je to prostě ještě hodně velká story. Navíc zajímavá věc ještě, třeba teď se stala reportérovi BBC, který, teď to bylo před pár dny, reportér BBC, který dělal reportáž v Cromwellu se setkání G7, tak vlastně on byl dvakrát očkovaný
A přesto přijel z toho setkání G7, to je zajímavý, o které informoval jako reportér, a normálně dostal covid. Je to teda jako, měl formu, že si fakt jako poležel pár dnů. A je tam zajímavá, podívejte se na BBC, tak on o tom vlastně referoval. Je to zvláštní, takže se otevírá vlastně otázka, tak jako jste očkovaný jako super, dobře, pravděpodobně máte mírnější průběh, ale už BBC sama tedy tím pádem z vlastní zkušenosti začíná varovat, že vlastně to očkování nechrání 100%, ale tak to jsme všichni věděli, ne? Tak to, myslím, že snad nikdo nepředpokládá, že dostane očkování a bude žít na věky. Prostě najednou se tady se to bere jako, že takže on přijel z té G7, no, takže teď tam někoho mohl ale nakazit, že jo, když sám byl najednou. Takže najednou OK, jsou očkovaní ti lidé, pravděpodobně mohou mít lehčí průběh covidu, což je v pořádku. A je to dobře a já si myslím, že očkovat by se měl každý, kdo se chce očkovat. A kdo se nechce očkovat, tak by se neměl očkovat a hotovo 20. Ale prostě nezachrání, jo, prostě můžete být infekční a nic to v podstatě jakoby neznamená. Takže je to taková trošičku zvláštnost. A je to pořád velké otázky, to znamená, že osobně já si myslím, že pořád vlastně bude testování a že pořád budou nějaké karantény a že se vlastně tolik věcí nebude do budoucna měnit. Možná se přidají nějaké výjimky, ale v podstatě Británie si už teďko uvědomuje a dokonce už mění, řekla bych trošku i postoj média, že vlastně není možné, že se bude muset nějakým způsobem vlastně začít žít i vlastně v rámci té pandemie. I když, jak jsem říkala, myslím, že už někdy v zimě, že pandemie je vlastně jako chřipka. Neléčená chřipka trvá 7 dnů, léčená trvá týden. Pandemie většinou trvají zhruba plus minus ty 2 roky. Pokud tedy bereme, že jsou v nějaké oblasti, že prostě nejsou, řekněme, v těch rozvojových zemích, kde ještě jako tam je ten aspekt vlastně, řekněme, špatné třeba hygieny nebo nedostatečného stravování, kde třeba může být i hladomor a další vlastně aspekty se k tomu přidat. Takže v takovéhle vlastně situaci v podstatě Británie je a proto se vám může zdát, že jako Británie uvolnila, není to úplně tak. A navíc politici jsou šikovní a oni v podstatě teď získali čas, takže lidem řekli, že vlastně uvolní tedy po té polovině července, ale že oni potom vlastně začnou prázdniny. Ale víceméně jako obecně bych asi nečekala velké uvolňování. Já si myslím, že oni mezi tím si připraví nějaké varianty, protože oni budou muset nějakým způsobem pokračovat, si myslím, ty restrikce. Akorát oni musí ho teďko jejich velký úkol je vymyslet prostě, jak udělat ty restrikce, aby to nevypadalo, že jsou zase restrikce. A navíc už teďko tedy začali pomalinku dělat kampaň, připomínat jako teď tedy ještě uvolníme vám na prázdniny, ale pozor na podzim a zima. Takže na podzim a zimě taky moc jako s ničím nepočítejte. Takže ono opravdu ještě minimálně do toho léta 2022 to žádná veselice nikde nebude. A nevím ani, jestli v Anglii, ale každopádně vím jednu věc, že lidi jsou dost naštvaní a nejsem si moc jistá. Jsem zvědavá, jak to ta vláda udaje. Jako jsem fakt zvědavá. Bude to dobrodružný. No, takže tak. Ale jinak už se dělají výjimky, asi jste viděli teďko vlastně. Jedna z výjimek je, že nemusíte být v karanténě. Vlastně musíte mít vyplnit příjezdový formulář, musíte mít ty testy, ale musíte zůstat v karanténě, ale můžete z ní vyjít a ono to platí i třeba pro profesionální sportovce a tak. Můžete s ní být ve spojitosti s důvodem, proč sem jedete. A přidali vlastně na to, což jsou vlastně biznismeni, víceméně se to týká CEO, directors, víceméně majitelů biznesu anebo výkonných ředitelů biznesu, ale je tam důležitá douška, že musí mít signifikantní, čili tedy významný podíl ta jejich firma na ekonomice v Británii nebo investicích. Není to tam úplně vypsaný, nicméně pokud chcete získat tuto výjimku, musíte splnit určitá kritéria a musíte si požádat ministerstvo, aby vám udělalo výjimku a poté, co vám ji udělí, tak vy můžete vlastně do toho passenger locator form to zadat a můžete pak, sice budete, měli byste být pak vlastně víceméně stále po příjezdu v karanténě, ale můžete s ní už vyjít třeba na nejnutnější obchodní schůzku, která se nemůže, prokážete, že se nemůže konat online, že třeba musíte jít se podívat do provozu někam nebo oblídnout nějakou lokaci. Ale musíte prokázat, že váš biznis, nebo biznis, pro který vy pracujete v roli právě, ale tohoto musíte být zaměstnanec nebo majitel,
tak má signifikantní podíl prostě tady na britském hospodářství. Což samozřejmě upřednostňuje určitou skupinu lidí, co jsou lidi velmi naštvaní, ale ono vlastně obdobnou výjimku mají některé i jiné profese, právě třeba zdravotníci, anebo prostě, což mi přijde daleko absurdnější, třeba sportovci. Jako je to sice hezký, ale vlastně taky to je nefér, že jo? Protože oni moc dobře ví, že by tady nemohli prostě 10 dnů, anebo prostě 5 dnů ve zkrácený karanténě mít prostě fotbalisty ze všech zemí čekající prostě na zápas Euro. Ale není to fér, že jo? Protože prostě vy potřebujete třeba přijet za rodinou, nebo si potřebujete něco vyřídit a přitom fotbalisti vlastně jdou byť profesně hrát, jo? Tak je to trošičku nevýhoda, ale profesionální sportovci mají celou dobu během lockdownu měli vlastně výjimku, takže. A vlastně tyhle ty biznismeni taky mimochodem. Akorát vlastně pak jim byla odebrána, pak byli odebraný spolu s dalšími profesemi a teď tam byli v podstatě vrácený, když si to tak řekneme, jo? Že není to úplná novinka. Ale je to teď třeba hodně kritizováno. Tak uvidíme, co bude dál a co na nás zase vymyslí. Ale ještě bych se neradovala, žádný konec pandemie. Ale je dobrý určitě dát komunikovat s vládou, ne nějak agresivně, ne dělat výpady. Nelíbilo se mi teď ten útok na profesora Flegra, stejně jako na profesora tady Vityho, což je vrchní epidemiolog. Lidé jsou ale začínají být naštvaní a myslím, že to je taky docela důležité vidět a uvědomovat si, že lidem začínají rupat nervy a mělo by se opravdu zvažovat teď, aby nakonec psychiatrický oddělení, aby se nemuseli covidový oddělení předělávat i třeba na psychiatrický oddělení, jestli mi rozumíte. A teď to nemyslím nějak jako špatně, ale fakt si myslím, že bychom se měli začít bát o svoji psychiku a možná zkusit nějak opravdu opatrně se začít vracet skutečně k normálnímu životu, protože člověk je tvor společenský a musíme vymyslet, jak se setkávat i s ohledem na to, aby jsme třeba nikoho neohrozili, nebo ten, kdo se bojí, tak ať zůstává doma vícero. Já třeba vlastně taky vycházím opravdu jenom, jako vidíte třeba, když jsem na pláži, se vlastně líbí, protože jsem vlastně, opravdu se tady udržuje distanc a hlavně tady můžete udržovat velký distanc, což třeba v Londýně jde hůř daleko. A já opravdu vlastně jsem ani moc nezměnila třeba já sama svůj život od toho největšího lockdownu. V podstatě opravdu pořád dodržuji nějaké kolečko svých přátel a nejbližších jako lidí z rodiny. A když se stýkám s jinými lidmi, tak opravdu čistě pracovně, no, jako ani moc stejně nic jinak nemůžete. Takže já si myslím, že když to každý trošku takhle dá to, pro jistotu si stejně vždycky dělám testy, když jdu na nějakou akci nebo se s někým setkávám. Sice si myslím, že nevím úplně, jestli to má nějaký jako význam, jestli ty testy jsou tak citlivé, jestli to zachytí. Jo, to je totiž ještě ta věc, co jsem možná neřekla. Ten reportér z BBC, který chytil ten koronavir, tak než odjel na tu akci, tak on byl testovaný a hlavně, teda dvakrát očkovaný, a hlavně když se pak vrátil a cítil se špatně, tak si dělal antigenní test a vyšlo mu, že je negativní, že je v pohodě. A přitom mu bylo špatně. Já mám pocit, že teprve až PCR test ukázal, že je pozitivní. Takže ono stejně jako je i otázkou, ale je to nějaká platforma, z nějakého důvodu se bere jako, že když má někdo negativní test, pak je asi OK, tak si to dělám, aby měli lidé radost. Já jako víc ze sebe dělat nemůžu. Když se cítím špatně, nikam nejdu, ale já se cítím docela dobře. A tady ten mořský vzduch je skvělý, já to si zůstanu. Mně se ani nechce vracet do Londýna. Takže tak to je, prostě. Mějte se hezky, zdraví Janina, nikoli z Londýna, i když ono se to rýmuje z jižního pobřeží, Janina z jižního pobřeží se moc nerýmuje, navíc to zní trochu jako z pobřeží Slonoviny, což tady teda není, i když v Hyde Parku, pokud se náhodou dostanete do Londýna, tak ne v Hyde Parku, v Green Parku jsou vystavení hezký Slonoven, tak si tam běžte podívat. To je ode mě všechno, mějte se hezky, zdraví prostě Janina.